Já bych teda nejdřív asi teďka úplně na vás dobře nevidím, ale necháme to takhle, možná i pro vás to bude příjemnější, a když by potom jsme zahájili nějakou diskuzi, tak pak bych poprosil přisvítit v sále, abych věděl, kdo teda, jestli vůbec někdo se toho bude účastnit. Máš pak, když takhle ve tmě zvedáte ruce, tak je to úplně jedno, jo, to je vlastně zbytečný. Já jsem možná ještě chtěl připomenout to, co neřekl Radim. Samozřejmě přestávku si každý dělá sám. Z mýho pohledu je to zbytečně nahlas, jo? Ale nevím. Jak to vnímáte vy? Dobrý. No, tak vidíte. Přesně, jedna to duní pořádně. Takže to je na vás. Jo? Jenom by bylo příjemný, nám se občas děje, když hrajeme takovýto představení 4 dohody, zvlášť když to hrajeme někde třeba ve stanu, venku, v přírodě, tam lidé někdy už 2 hodiny předem sedí, aby si zabrali ty nejlepší místa a zapomenou, že to představení pak je samo o sobě 2 hodiny. Takže tam sedí někdy 4, někdy 5 hodin. To už je docela dlouho. Někteří z nich pak potřebují i čůrat. A na to oni čekají vždycky na písničku. Když Jarda domluví a je písnička, tak oni samozřejmě se všichni jdou vyčůrat. Dneska písničky nebudou. Ale je zajímavý, že vždycky přitom zároveň si začnou všichni jako povídat. Jo? Tak je to takovej zvláštní druh vždycky zkoušky trpělivosti. Téma, které jsme vybrali, já se domnívám, že je aktuální, že je vlastně velmi aktuální. Je to téma, proč současná doba přeje falešným prorokům, jak falešné proroky rozpoznat a jestli vůbec člověk je schopen vůči nim vyvinout nějaký druh integrity. Já teď šiju do vlastních řad, doporučuji vám celý večer, mě vnímejte jako falešného proroka. Jo, jsem jeden z prvních falešných proroků, který se rozhodl všechny ostatní falešné proroky prostě setřást a zaujmout dominantní pozici mezi falešnými proroky. No, já nejdřív zkusím vysvětlit, proč mě to zaujalo, proč mě tohleto téma mě vlastně zajímá opravdu už dlouho. Když jsem studoval psychologii, tak první můj dojem, který jsem tam získal, všechny dojmy, které jsem získal na té škole, nebyly zdaleka jenom pozitivní. Jo? Myslím, že určité rozčarování spíše převládalo. Já jsem byl takový naivní člověk, který se domníval, že když jde studovat psychologii, že se budeme věnovat duši. Vycházel jsem prostě etymologicky z toho, že psychologie je věda o duši. A pak jsme třeba měli celý rok jenom statistiku. Vyplňovali jsme nějaký čtverečky, dělali jsme čárky, zkontrolovalo se, kdo přetahl ten čtvereček, tu čárku, netrefil úplně dobře do toho čtverečku. A já jsem prostě fakt byl, čím dál rozpačitější vlastně, čím díl jsem to studoval, tak jsem teda, vzhledem k tomu, že co se týkalo těch předmětů, jsem víc a víc nabýval dojmu, že nemá cenu moc tomu věnovat pozornost. Diagnóza profesora, s tou jsem byl hotový většinou během 2-3 měsíců, tak jsem se porozhlížel po těch spolužácích prostě, s kým tam vlastně chodím. No a to taky bylo vlastně neobyčejně zajímavý. Potvrdil se ten zvláštní předsudek, o kterém jsem si teda myslel, že to je předsudek, ale zjistil jsem, že moc není, že lidé, kteří jdou studovat psychologii, často jsou lidé, kteří skutečně mají nějaký podvědomně nebo nevědomně, někdy i vědomně, nějaké potíže a domnívají se, že to, tím studiem té psychologie ty potíže vyřeší. V některých případech je i vyřeší. Ale to jsou přesně ty případy, kde se rodí ten falešný prorok. A proč? Protože řekněme, že někdo má určité trauma z dětství a skrze to studium, nebo skrze to, co on si bere z toho studia, se mu podaří ty problémy překompenzovat, takzvaně překompenzovat. To znamená, že vytvoří určitý náhradní útvar. Říká se, že třeba, možná si vzpomenete na Arnolda Schwarzeneggera, jo? O něm se říká, že to byl člověk, který
byl vlastně poměrně jako šikanovaný ve škole, že byl takový malej, drobnej, každý ho přepral, tak on se rozhodl, že bude nejsilnější. Pravda je, že docela dost silný, jako asi je fyzicky. Otázka je, jestli jeho problém je tím jako vyřešen. Já si třeba myslím, že úplně ne, ale je to typický příklad překompenzování toho problému. Jo, jiný takový příklad, abychom si to dovedli lépe představit, když budete třeba studovat mentalitu, psychologii těch, kterým říkáme politikové, tak to jsou často lidé, kteří ve škole nebo v tom kolektivu, nemusí to být jenom ve škole, zastávají takovou zvláštní roli těch, se kterými nikdo se nechce kamarádit. A oni si vybudují zvláštní druh postoje, takovýho, počkejte, až budu velký. Jo, to budete rádi, že se mnou můžete kamarádit. A já si myslím, že většina politiků se rekrutuje z těchto těch lidí, kterým se to taky podařilo, jo, překompenzovali ten problém. Otázka, která je podle mě pořád otevřená, je, jestli ten problém tím je překonán, jestli je vyřešen. Já si prostě myslím, že není. Jo. A tak, když jsem zkoumal ty svoje spolužáky, tak jsem v některých případech už viděl, jakým způsobem oni vlastně kompenzují ten svůj problém. A říkal jsem si, je to fajn, jako proč ne? Jo, ten člověk se třeba bude líp socializovat, třeba bude líp se zařadit do té společnosti. Ale ta potíž, proto z toho může vzniknout určitý fenomén, který mu říkáme potom falešný prorok, ta potíž spočívá v tom, že ten člověk nabyde zvláštního přesvědčení, že to, co se podařilo jemu, a on to považuje vlastně za zdar, by ve svém vlastním zájmu měli dělat také všichni ostatní. A tam začínají ty potíže. Jo, potom vlastně zjistíte, že ten člověk, který sám reprezentuje určitý druh problému, teď se snažím na sebe dívat jako co nejkritičtěji, nabízí řešení těm druhým. Ale to stejné řešení, jo, který pomohlo jemu. Já bych třeba tady uvedl příklad, který pro mě je nesmírně zajímavý a je samozřejmě hodně, hodně diskutabilní, přinejmenším velmi diskutabilní. Jung, kterýho mám velmi rád a hodně si ho považuju, byl znám tím, on o tom nikde jako nemluví, ale jeho životopisci samozřejmě ty už mu šli v patách a sledovali jeho poklesky. A ukázalo se, že on vlastně žil polygamii. Ta polygamie z mýho pohledu byla docela poctivá, protože byla otevřená. Jo? Většina lidí, který znám, taky žijou polygamii, ale skrytě. Když se mnou mluví nějaký klient a vypráví mi o svých jiných zážitcích, třeba než jenom má s tou manželkou, tak já mu občas položím otázku, byl byste rád, kdyby to vaše manželka věděla? Myslíte, že vaše manželka by byla ráda, kdyby jako se to dozvěděla? Často je odpovědí, jsou rozpaky odpovědí. Jo? Někdo moc není rád, aby se to vědělo. Přesto to dělá. Tak ten Jung to dělal tak, že to ta manželka věděla. Byla to otevřená polygamie. Pochopitelně to zatěžovalo asi celou tu rodinu, určitě nějakým způsobem, nebyla to jistě jednoduchá situace, ale ten Jung pouze na jednom jediném místě se k tomu vyjadřuje a říká, v určitém období svého života jsem měl velký potíže, který hraničili s neurózou a řešení těchto potíží jsem nalezl v tom, že jsem přistoupil na polygamní život. Ale nikdy mě nenapadlo nabízet toto jako medicínu svým klientům, nebo on ještě používal slovo pacienti, svým pacientům. Protože to, co pomohlo mně, a vím, že ne za malou cenu, přece nemusí pomáhat jim a nemusí to pro ně být užitečný. A já si myslím, že tam někde začíná ten rozdíl. Na to bychom dneska asi mohli soustředit svoji pozornost, protože to je důležitý rozdíl. Člověk může řešit svoje potíže a může řešit způsobem, který považujeme za poctivý, někdy si o tom můžeme myslet, že to je napováženou, ale spíš ve chvíli, kdy ten způsob,
který jemu pomáhá, on začne nutit těm druhým, tak tam někde začíná vlastně to, čemu teda já pro sebe říkám falešný prorok. A viděl jsem u svých spolužáků, že k tomu inklinujou. Mám dojem, že jednou jedinkrát jsem mluvil se svojí spolužačkou, který jsem se ptal na to, co jako potom chce dělat, až dodělá tu školu. A ona říkala, já můžu tak maximálně jako nějakou školskou pedagogickou poradnu. Jo. To je tak maximum, na co bych si troufla. A já jsem si říkal, to je skvělý. Jo. Ta žena ví, kde je její hranice. Ona prostě ví, co může a co nemůže. Tím pádem vlastně nebude nebezpečná svýmu okolí. Teď mluvme o tom, jo, pak ještě teda, možná, když už jsem se jako zabřednul jo, do tady tohohle toho marastu, tak řeknu ještě, budu pokračovat trochu dál, abyste si to líp dovedli představit. Jo. Když jsem potom dělal státnice, a bylo to dost šílený, protože já jsem vlastně potom tu určitou bezradnost, kterou jsem cítil vůči té instituci, tak jsem řešil dvěma způsoby. První bylo, že jsem jako torpédoval ty profesory. Vím, že jedna profesorka nám vykládala o tom, jak je skvělá intervence, psychologická intervence, jak je to jako užitečná a dobrá věc. Já jsem to teda poslouchal s velkým napětím, ten její výklad, a na závěr, když byla diskuze, tak jsem se jí zeptal, pamatujete se na intervenci z roku 68? Ona říkala, jo, to si pamatuju dobře. A já jsem říkal, čím byla ta intervence užitečná? Co na ní bylo dobrýho? A není intervence vlastně vměšování? Není to jako vměšování do věcí, které jsou věci někoho jiného? Jako, a co to vlastně, je si člověk toho vědom, když do toho vstupuje, když vlastně intervenuje? Ona teda, ta hodina skončila a bylo zajímavé, že další hodina byla asi za měsíc. Ta profesorka přišla do té třídy, rozhlížela se, našla mě a řekla, vy jste mi dal, já jsem 14 dní kvůli vám nespala. A já jsem jí říkal, to byla intervence, že jo? Takhle jsem to řešil, jo. Pak vím, že tam byl jeden profesor, který zase nám vykládal v metodologii o tom, že jak je to úžasná ta metodologie. To bylo první, co mě vlastně jako vrtalo hlavou, jo, protože jsem si říkal, přece psychologie si nemůže dělat ani nárok na to, že to je věda. V nejlepším případě je to umění, ale to zase nikdo neřekne, že jo. To ta akademická obec jako nepřipustí. Oni chtějí být exaktní a jak chcete být exaktní v rovině duše? A když jsem, už jsem měl ty problémy veliký, jako s tím, s celou tou psychologií, konečně jsem objevil Junga, že jo, který píše, největší omezení psychologa je v tom, že zkoumá duši, ale sám je uvnitř duše. On nemůže nikdy být objektivní. To prostě není možný. Nemůže vystoupit ze své duše. Jo? A já jsem si říkal, bože můj, konečně někdo mluví jako normální řečí. Jo? Jako, konečně je tady někdo, komu rozumím, kdo mi nenutí statistiku a měření a psychofyziku a měření reakčních časů. Já nevím, co všechno možný, prostě, co si hraje na exaktnost, ale přitom je to všechno jenom stejně vlastně daný tím, jako jaký je ten člověk. Jo? Vždycky je to závislý na tom, jaký je ten člověk. Když je to pitomec, tak prostě sebe lepší metoda v jeho rukou bude sloužit spíše k ne dobrým věcem. Jo? Proto bych řekl, že to téma je tak důležitý. Takže tenhle ten člověk mluvil o tom, jak je to skvělý, že máme tu psychologii, máme tu vědu, je exaktní, naše metodologie nám dává do ruky nástroje, primárně jsou to nástroje našeho experimentu a ten experiment je opravdu vědecký, protože je kontrolovatelný a opakovatelný. A vzhledem k tomu, že během té hodiny tuhle floskuli opakoval asi 50krát, tak mě fakt zaujala a začal jsem se tím zabývat, touhle otázkou, jako co to je opakovatelný a co to je kontrolovatelný. A na to jsem se ho na konci té hodiny taky zeptal. A říkám mu, jak chcete dosáhnout toho, že ten experiment je kontrolovatelný? A on říkal, no to je právě zajímavý, my máme ty laboratoře a v těch laboratořích můžeme nastavit kontrolovatelné podmínky. Jako jak kontrolovatelný? Jako vyladění toho člověka?
ne světelné podmínky, akustické podmínky, objektivně jaksi kontrolovatelné podmínky. No dobře, ale teď vám tam přijde člověk, který 3 dny nespal, nebo vám tam přijde člověk, který je po nějakém traumatu. To chcete kontrolovat jak? No, to máte pravdu. To není asi úplně jasná věc. Dobře, a co ta opakovatelnost? No, zase, to je hrozně jednoduchý, protože my uděláme první experiment a ten potom opakujeme. Já jsem říkal, jo. Takže řekněme, že první experiment uděláte v pondělí, v 10 hodin ráno začnete, skončíte ve 12 odpoledne. No, a pak to opakujeme. Já jsem říkal, jo, takže se vrátíte zpátky do pondělí 10 ráno, když to má být opakovatelný. A teď on zpočátku si nebyl jist, jestli jako nemluví s idiotem. Což nikdy nevíte samozřejmě, jo, to nemůžete nikdy úplně vyloučit. A samozřejmě v naší povaze je spíš předpokládat, že mluvíte s idiotem. Že jo. Je to, tak se podle sebe soudím tebe. Že jo. Takže já jsem se pokusil mu říct, no ne, jako opakovatelnost přece znamená, že ta věc se musí jako opakovat, ale jestli se má opakovat, tak se musí opakovat kompletně. To znamená, že musíte vrátit čas, když to má být opakovatelný. A právě mně to je divný, protože zatím koukám na ten vesmír a všiml jsem si, že se v něm neopakuje nikdy nic. Že to pořád jako je dál a dál a dál. On pak říkal už ze zoufalství, říkal, no ale přece nějaký věci přece máme jistý, že jo, když přece vyhodím kámen, tak přece je jasný, že bude padat dolů. A já jsem si říkal, vidíš, chlapče, a mám tě tam, kde jsem tě chtěl mít. A říkám mu, já bych nebyl takhle si jistý. Já bych prostě řekl, že zatím vždycky padal dolů. A předpokládám, že bude zase padat dolů, ale co když ne? On pak tak trošku bezradně, a říkám to proto, že tenhle člověk, když potom jsme dělali ty státnice, byl vedoucí katedry, tak mi říkal, vy jste byl ten, co kladl ty zajímavé otázky. A vzal si mě stranou a říkal, vy nejste úplně loajální s naší katedrou. A já jsem říkal, jako jemně řečeno máte pravdu, jo. Nejsem příliš loajální s vaší katedrou. A on říkal, no dobře, ale teďka jdete na státnice a vy chcete něco od nás, jo. Vy chcete vlastně, jako by jsme vám dali tu jako ukončení studia, jako ten diplom. Já jsem říkal, no tak byl bych docela rád, jako už to měl z krku, jako tady tuhle tu patáli, trvá to 8 let a už mě to fakt moc nebaví. A zase na druhou stranu bych to rád ukončil. Dobře, tak když mi tady řeknete, že chápete, že budete respektovat naše pravidla, protože jste na našem hřišti a pravidla určujeme my, tak já vás tam pustím. A říkám, no já udělám všechno. Uvidíte, že vsaďte se mnou, že budete překvapený, jak budu jako poctivě dodržovat vaše pravidla. Tak dobře, tak jsme šli ke státnicím. Bylo to tam opravdu na hranici zoufalství, protože jeden z těch jako examinátorů, to byl člověk, který mi vedl jako moji diplomovou práci. A stalo se tam to, že během toho studia mýho, asi on byl z začátku velmi zajímavý, ale poslední 3 až 4 roky opravdu zdementněl. Takže on už jako, já jsem k němu chodil vždycky každý týden na konzultaci, aby mi řekl, já už si přečetl tu moji práci a že mi k tomu řekne, co bych teda já měl nebo neměl dělat. A on třeba něco začal říkat a usnul. Jako já chápu, že někdo usne, když mluví někdo jiný. Jako. Ale on usnul, když mluvil on. Tak já jsem ho jako nerušil. Jsem tam tak seděl chvíli. On se pak probudil. Tak jsem mu říkal, že jako mu děkuju. Pak jsem ho upozornil, že má rozepnutý poklopec. No, prostě bylo to, a tenhle ten tam, představte si, seděl u těch státnic, jo. A on nějak se rozhodl, že mě jako, jak bych to řekl, že bude na mě jako přísnej, jo, takhle. Tak mě, a měl takový posudek, který měl na tu moji práci, ten posudek, nevím, jak dlouho ho nosil v kapse, protože když to vytáhnul, tak to vypadalo jako takový umaštěný ubrousek, hodně potrhaný, a on už to nemohl ani pořádně po sobě přečíst.
Dokonce tenhle ten, co mě žádal, abych dodržoval ty pravidla, jo, tak ten mu říkal, hele, abych to přečet. A on, ne, já to sám to přečtu. Ne. A připomněl mi přesně, to mi vyprávěl jednou Jaroslav, že když on studoval někde, takže tam byl takový starý profesor, který se stal právě vedoucím katedry. A říkal, když začal jako tu práci, jo, tak říkal, prosím vás, já nerad bych se stal svojí vlastní karikaturou živoucí, tak jako můj předchůdce, který netrefil do své vlastní kanceláře. Proto jsem ho musel vystřídat. Ti z vás, kteří mě mají rádi, prosím vás, přijďte za mnou, až uvidíte, že na svou práci nestačím. No a teď uplynulo, že 15 let, on už netrefil do té kanceláře, tak ty, kteří ho měli rádi, tak za ním přišli a říkali mu, pane profesore, víte, jak jste nám při svém nástupu říkal, že my, kteří vás máme rádi, až uvidíme, že na svoji práci nestačíte, že máme za vámi přijít a říct vám to. A on řekl, přijďte, určitě přijďte. Tak to je vlastně určitý druh tohohle toho zoufalství. No a vlastně tam to bylo nějak podobný. On řekl, no jo, to přečtu to sám. A teď jako vlastně argument proti mojí práci, to byl jediný, který mu se tam dal rozumět, student vysílá v rozhlase. To byly rozpačitý i ty oni, ty v té komisi, jo. No a teďka jsme to, já jsem si říkal, helejte se, když už jsem to slíbil, tak já to tady dodržím. Mlčel jsem, říkal jsem, ano, rozumím, nebo takhle, jistě máte pravdu. Samozřejmě. No, taky jsem vysílal v rozhlase, to je pravda, to se nedalo popřít. No a pak to celý skončilo, já jsem tím teda prošel, tím martýriem, a tenhle člověk si mě znovu vzal na stranu a říkal, tak to máme za sebou, oficiální stránka je jako jaksi vyřešená a já bych se vás teď chtěl zeptat, jestli chcete dělat tu terapeutickou práci. A já jsem říkal, no, kdybyste se mě zeptal tak před rokem, před dvěma, tak bych vám řekl, že ne. Ne, a proč? A říkám, no mě ta psychologie připadá jako skoro největší zoufalství, se kterým jsem se zatím setkal. Jako, on teda na to nic jako neřekl a řekl, no a dobře, ale jako vy teda jste trochu změnil stanovisko. Já jsem říkal, jo, trochu jsem ho změnil, protože jsem objevil takovýho autora, psychoterapeuta, jmenuje se Jung a mě mám dojem, že jako mluví z duše, jo, že vlastně, že mu rozumím a pro mě jako mluví o té duši a zkoumá jí a opravdu jako poctivě. Takže si myslím, že by tudy ta terapie se dala vést, tam, kde on tu cestu jakoby vlastně jako ukazuje. A on říkal, no víte, já jsem docela rád, protože když takhle vám to můžu říct jako soukromně, já tady učím 25 let a tohle je jako klinická větev, jo? To znamená vlastně speciální větev, ta je taková ta už jako jakoby považovaná za tu aristokracii mezi těma psychoterapeutama nebo psychologama. Přesto vám musím říct, že můj soukromý názor je, že 98% těch lidí, kterým tady dáváme ten diplom těch klinických psychologů, je vlastně klinicky vzato odpad. A to je hrozná věc. Rozumíte? On nemohl říct, že jsou to falešní prorokové. To se nepoužívá, v psychologii se ty termíny vlastně jako nerazí. A přesto i jemu bylo jasný, že svým způsobem je to velmi napováženou, protože jak vy chcete jaksi abstrahovat od toho, že ten, kdo vás má někam doprovázet, je taky člověk, má taky potíže a taky mu není všechno úplně jasný. Mnoho věcí mu zůstává naprostou záhadou. A přesto se vlastně jaksi pouští touto cestou. A já teda, když bych měl definovat ten rozdíl, tak bych řekl, že mě tenhle ten člověk vlastně poskytl skvělou lekci. Jo? Protože za prvý se choval nejdřív jako úředník, jako robot trochu bych řekl. Dobře, to člověka tolik nepřekvapí, ale potom odkryl svoji lidskou stránku. Jo? Potom vlastně najednou se zachoval spíš jako lidská bytost. A tak jsem si uvědomil, že věci nejsou tak jednoznačný, jak vypadají. Nejsou ani černý, ani bílý, ani černobílý. Jsou mnohem zajímavější. Jo? Každý člověk se v určitý situaci chová vlastně jaksi dynamicky.
Jo, nemůžete o něm říct, že je takovej nebo makovej, prostě protože ta situace se proměňuje. Jo? A dneska máme i pohlaví, který je závislý na okolí. Myslím, že to je asi 54. Mění se podle okolí prostě. No. Dneska už je to normální, jo? Tenkrát to byl objev. Jakože někdo v určitý situaci se chová nějak a v jiných situaci se zase třeba chová trochu jinak. No. Takže v tomto smyslu bych řekl, a zase bych to chtěl zdůraznit, že ten, kdo přistupuje k této práci, vědom si svých vlastních limitů a omezení, asi nebude tak nebezpečný, protože zůstane opatrný, když si není jist. A sám to řekne. Řekne, víte, tady v tom já vlastně úplně nevím. Jo, jako takhle, můžete se řídit tady tím nebo tady tím, tamhle ta škola říká tohle, tamhle ta škola říká tohle, ale co se týče mě, já si vlastně jist moc nejsem. A tím donutí vás, abyste o tom uvažovali. Jo, jakoby zatímco ten, to, čemu teda já, jak si pracovně říkám, falešný prorok, můžeme to brát jako terminus technicus, je právě ten, kdo, teda řekněme, překompenzoval svoje potíže, uvěřil tomu, že toto je to řešení a buď ho nabízí, anebo dokonce přímo vnucuje, už jakoby tomu okolí. A teď se, to znamená, to je to A, jo, to je ta jedna strana té mince. Ještě řeknu jednu věc, kdy jsem si to taky uvědomil a přišlo mi to jako, že to je typická terapeutická situace. Já jsem jednou jel metrem v Praze a tam seděl chlapík, který nápadně byl veselý a nevypadal ani, že je opilej, ani, že je sjetej, byl docela jako přítomný, normálně komunikoval, tak mě to zajímalo, proč takovýhle člověk v metru je tak, protože v metru, jestli jste někde jeli, tak tam se sedí a kouká před sebe, jo. Nebo máte sluchátka, nebo nějakým jiným způsobem se jako izolujete. A tenhle ten normálně komunikoval, koukal takhle kolem sebe. Pak jsem zjistil, že on je slepej. Jo, on byl nevidomý a byl zvláštním způsobem otevřený, fakt jako hezky komunikoval a já mu říkám, co vy tady vlastně takhle děláte, jako, že takhle veselé jedete metrem. A on říkal, já jsem z Plzně a já jsem v Plzni už viděl všechno. Tak jsem si řekl, že se podívám do Prahy. Tu jsem ještě neviděl. A jsem říkal, a proč jste tady sám? On říkal, no, já mám v Plzni samozřejmě nějaký kamarády, ale oni mi řekli, do Plzně, do Prahy nemůžeš, ta je moc velká, tam se ztratíš. A nikdo se mnou nechtěl jet. Tak jsem jel sám. A říkám, a už máte nějaký zážitky z Prahy? A on, no, zatím nejlepší zážitek, co mám, je, že jsem takhle vyšel z toho metra nahoru a vidím, že ta silnice je velká. Ta musela mít aspoň 3 pruhy. Tak tam stojím a říkám si, někdo určitě přijde, veme mě za ruku a převede mě přes tu silnici. Takhle se to normálně dělá. Za chvíli mě opravdu někdo vzal za ruku a vstoupili jsme do té vozovky. Najednou brzdy, klaxony, řidiči křičejí velice jako naštvaně, velice rozhořčeně. Tak se otočím na toho chlapa, co mě držel za ruku a říkám mu, jsi slepej nebo co? A on, no. Dva slepí šli přes silnici. A já jsem mu říkal, vidíte, já dělám terapeuta a tohle je situace, kterou takhle se cítím skoro furt. A tak se mi zdálo vlastně, že jakoby v tomto smyslu, když se na to podívám, jako jak říkám, z té stíletý strany, že to je jakoby, já to považuji prostě za určitou ochranu před zneužitím, jo, tý určitý jako prestiže, by se řeklo, kterou ten terapeut prostě má v očích toho klienta. A teď si to vezmeme z druhé strany. Co vlastně způsobí, že ten klient se nechá vlákat do té pasti? Samozřejmě těch faktorů je mnoho a určitě je nebudeme umět všechny hned pojmenovat, ale já bych řekl, že jeden z těch jako hodně podstatných faktorů je určitý vnitřní zmatek toho člověka, určitá nejistota, takový chaos, ve kterém se ocitne, jo, když zvlášť, když jako se mu třeba zhroutí rodina, jo, nebo
přijde třeba o zaměstnání nějak jako nepříjemně. Jo. Jung říká, že nakonec všechny psychické selhání mají v podstatě jenom dva základní zdroje, a to je vztahový kolaps a zhroucení té zvláštní potřeby, kterou člověk má, a to je potřeba být užitečný pro kmen, být užitečný pro svoji komunitu, jo? Nebo prostě pro lidi, se kterýma žijeme. Když cítíme, že jsme pro ně užiteční a cítíme, že s nima máme dobrý vztahy, tak vlastně většinou není žádný důvod, abychom byli psychicky narušení. Teprve když toto selhává, tak se to může projevovat, jo? Nějakým psychickým problémem. To znamená, že lidi, kteří v tomto smyslu jsou ohrožení, protože tady jsou na nepevný půdě, tak samozřejmě hledají, a první, co je pro ně lákavý, jsou jednoduchý a snadný řešení, jednoduchý a snadný odpovědi. A samozřejmě, že takovej ten terapeut, který spíš jako říká, no to víte, ono to jako, on není jednoduchý, jo? Nebo řekne, no já vlastně moc nevím, jo? On je takový vlastně nejasný, ta věc je nejasná, no ten ho jako moc jako nezláká. Myslím si, že někdo, kdo řekne, ale co blbneš, to je jednoduchý, ne, prostě tady jako, hele, převedeš, začíná to tím, že prostě vezmeš jako majetek a prostě napíšeš ho na nás. No, jednoduchý. Prostě, jo. Takhle, protože co ten člověk potřebuje? Potřebuje někam patřit. Jo, dejme tomu, že selhává v té rodině, dejme tomu, že tam má jako roli, která pro něj není přijatelná, není pro něj dobrá, jo? Černá ovce rodiny, je to takovej ten, který vždycky šlápne tou špatnou nohou do nějaký břečky. Takže tenhle ten samozřejmě rád, jak si přijme jiný společenstvo, jinou komunitu, která má jiný pravidla. Já jsem jednou, to bylo velmi zajímavý, pro mě teda jako zkušenost, když jsem ještě učil, tak jsem měl, pro mě jako největší potíž byla v tom, že jsem chtěl, aby jako se projevovali i ty lidi, jo, i ty studenti. Pochopil jsem během prvních let když jsem vyučoval, že student je, oni to neměli všichni jako já, že jsem koukal na toho profesora a zajímalo mě si vést ten dialog a vlastně zjistit, co on teda jako ví nebo neví, nebo jako kde je, dejme tomu, něco jako pochopitelného nebo uchopitelného. Student většinou má vypěstovanou pasivní rezistenci. Jo? To je asi, myslím, že 85% studentů jsou mistři pasivní rezistence. Jo? Že když se jich na něco zeptáte, tak oni vydrží na vás koukat jako fakt dlouho. Jo? Většinou tak dlouho, že vám už je to blbý a tak tu odpověď začnete nějak nabízet. No, já jsem teda, mě to trvalo roky, než mi tady to došlo. Tak jsem potom zavedl, a teď samozřejmě, když jim řeknete, a nechtěli byste, nebo nemáte chuť, tak oni vám neřeknou, ne, nechtěli, nemáme chuť. Oni zase jenom koukají. Jako jo. Já jsem vždycky dělal to, že jsem jim dával jednu, že jsem učil tu psychopatologii, tak jsem dával jednu knihu jako povinnou literaturu. To byly Dějiny náboženského myšlení od Eliadeho. Učil jsem 13 let a myslím si, že to byly stovky lidí, kteří jako těma kurzama prošli. Za celou tu dobu dva si to přečetli. Že já jsem zase to neměl, takže jsem k tomu nutil. Jo. Já jsem jim to nabídnul, řekl jsem jim, že to je povinný. Jo. Upozornil jsem je na to, že v podstatě stejně je to dobrovolný, protože je to vlastně vysoká škola, že ta už jako přece jenom nabízí větší druh svobody, aspoň teda teoreticky. No a pak jsem teda po těch letech s velkými rozpaky přistoupil na něco, čemu jsem říkal, diskuzní příspěvek. Jo, a říkal jsem jim, protože jsem totiž zjistil, bylo taky zajímavé, vždycky na konci každý té první přednášky jsem říkal, jsou nějaké dotazy. Vždycky se přihlásila studentka, ze který jako čišela ambicioznost a řekla, z čeho bude zkouška? Mě to první roky překvapovalo, jo? Protože jsem myslel, že jsme mluvili o něčem jiným, ale tohle byla ta otázka jako její. Jo? Mluvila za víc lidí samozřejmě, to nebyla jenom její otázka. Já jsem zpočátku taky byl rozpačitej, ale pak už jsem si vycizeloval odpověď
a řekl jsem, pak už jsem jim odpovídal vždycky stejně, protože mě hrozně bavila ta jejich reakce. Odpověděl jsem, mám jediné kritérium a to je přítomnost ducha. Ten obličej, který ty ženy dělali, jo, to byla prostě rozkoš. Úplně jsem si těšil. Nebyl nikdy stejný, ale vždycky byl hodně otrávený. A tak jsem potom už jim řekl, protože jsem věděl, že chtějí ten zápočet nebo tu zkoušku, tak jsem řekl, a kdo chce zápočet, kdo chce zkoušku, tak jednou za ten semestr musí mít diskuzní příspěvek. Pak jsme mluvili dlouze o tom, co to znamená diskuzní příspěvek. A potom jsme se prostě shodli zjednodušeně na tom, že ten člověk musí před ty ostatní předstoupit s něčím, co má připravený, může i ve dvou, může jako nemusí tam jít sám, může tam jít i s někým jiným a jak si přednese to těm lidem. Nejlepší byly takové dvě studentky, které zapomněly, že když to budou říkat těm studentům, že prostě studenti jsou na hranici adolescence, že jo? A oni jim vykládali takový mýtus japonský o vzniku muže a ženy, takhle se navzájem doplňovali. A mýtus byl fantastický v tom, že tady zpočátku nebyl ani člověk, ani muž, ani žena. Přece jen určitá entita se ale rozdělila na dvě části, to ještě furt bylo dobrý, ale pak se ukázalo, že ta jedna část, že jí tak trochu tam někde dole něco přebývá. A tam už ty studenti začali reagovat. Jako na to ty dívky nebyly připravené, takže se to zadrhávali a potom ta druhá řekla, no a zase té druhé, tam zase něco jako chybělo. No, to už skoro nemohli ani jako doříkávat. A když se dostali k té pointě, že se ukázalo, že to do sebe docela dobře zapadá, tak už prakticky to bylo jako vědecká nota už byla prakticky zničená. Jo? Jako tam už skoro o vědu ani nešlo. A že teda takhle vznikl ten muž a ta žena. No? A takhle potom jedna ta studentka přednášela pro mě nesmírně zajímavý, ta to fakt měla připravený a bylo to jako zajímavý, o scientistické církvi, jo? O který jsem měl matný tušení do té doby. Netušil jsem, že to je vlastně jako celkem dobře jako rozvinutá sekta. A ona vlastně celou tu hodinu vysvětlovala, jak to tam funguje. Jo? Možná jste se s tím někdy setkali, tak já to vezmu jenom jako skutečně v té nejstručnější, protože tam to jako uvidíte, jo? Co to vlastně jako přesně, jak to může vypadat. Ten jednoduchý návod. Odchytávají si lidi, nejlíp někde, kde je těch lidí víc, to znamená třeba, kde chodí do metra. A to se, je pravda, že jsem si pak uvědomil, že jsem tam vídal, že bývají tam lidi a nabízejí oxfordský, což je důležitý, protože to zní jako solidně. Oxfordský dotazník osobnosti. Uděláme vám ho zadarmo. Dozvíte se o svých možnostech, o svých potenciálech, o tom, jak můžete rozvinout svoje potenciály. Takhle nalákají ty lidi, jsou jako učení tak, aby zachytávali nejistý lidi. A ty oslovujou. Potom je vlastně dají jim ten oxfordský dotazník, který je zajímavý, už tam začíná, myslím, ten detektor lži, který na kraji vás připojí, a zjistí, kde máte právě ten dlouhý reakční čas, což znamená, že tam je nějaký problém. A jejich strategie spočívá v tom, že jako první nepřátelé vašeho vývoje označí vaši rodinu, to znamená manžela, manželku, otce, matku, jo, jako tu nejbližší rodinu. To jsou ty žáby na prameni. Pak tam začnete docházet, možná se zpočátku leknete ceny, která je v řádech tisíců za jednu tu konzultaci, ale oni vám řeknou, nebojte se, to nemusíte zatím vůbec platit. To není problém. Postupem času vlastně vás odpojí od té rodiny, oni se stávají tou náhradní rodinou a ve chvíli, kdy dlužíte 100 tisíce, už vlastně žijete víceméně sami, vaší rodinou se stali scientisti, tak vám řeknou, dobrý, teďka máte 250 u nás dluh, to ale vůbec nevadí, začnete pro nás pracovat a odpracujete si to. A už jste tam vlastně chycený, jo? Už jste tam jakoby zachycený v tom prostoru, sice někam patříte, pak trošku už si řeknete, hergot, jestli náhodou je to to, co jsem chtěl, ale to už je trochu pozdě. Jo? Špatně se z toho člověk potom vlastně vymaňuje. Tak to ona takhle hezky načrtla a je taky mě zaujalo, že oni fakt mají tu vizi vykoupení světa.
která spočívá v tom, že oni chtějí ten svět fakt jako koupit. Jo, oni se chtějí, jako mají, kupují nemovitosti, pozemky, čím dál víc, nevím teda, jak jsou na tom teď, jo, tehdy byli celkem jako na tom dobře, většinou se tam vždycky objeví pak někdo, kdo to rozbije, jo. Ale líbilo se mi, že to vykoupení berou fakt vážně. Vykoupí svět a bude to. No, a teď si představte, že já jsem po této její přednášce šel prostě do metra a vidím tam nějaký dva tyhle ty náhončí a cvičně jsem prostě vyslal takový signál, jako že teda mám tu nejistotu. Jo. Okamžitě mě vyhmátli, máme pro vás zajímavou nabídku Oxfordský dotazník osobnosti. A já jim říkám, nejste vy ty scientisti? A ten jeden říká tomu druhému, nemá zájem. To je ohromně zajímavé, když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, jo, tak můžete vlastně uvidět, čím, proč jsou to vlastně dvě úrovně, které se hledají, až se nacházejí rezonančně a nějakým způsobem k sobě teda patří. A samozřejmě, když by se člověk ptal, co je dobrýho na setkání s tím, říkejme tomu teda ten falešný prorok, tak dobrý je na tom to, že za prvý tomu, kdo to potřebuje, tak to fakt jako nabídne relativně snadné řešení a taky mu to nabídne možnost někam patřit. Samozřejmě do okamžiku, kdy se začne ptát, jak bych řekl, na skutečně jako nosné otázky, jo? To znamená, jako kudy teda vede ta cesta, kde je to vykoupení, jo? Kde je ta pravda, kde je to, jako proč jsem sem přišel. Jo? Myslím si, že jsou ještě, já mám několik zkušeností, které jsou taky ohromně zajímavé, třeba se společenstvíma, které jsou tradičnější, jako jsou třeba katolický nebo jiný křesťanský společenství, včetně třeba protestantských. A zažil jsem pár případů, kdy někdo, to je vždycky složitý, když to někdo vezme do slova, to, o čem se tam mluví, a většinou jsou to lidi, kteří mají třeba latentní schizofrenii, a oni potom v tom samotném společenství působí velmi kontraproduktivně, protože berou naprosto vážně to, o čem se tam mluví. Jo? Oni tam nemají ten nadhled nad tou věcí, takže to společenství je pak samo vypudí. To je taky ohromně zajímavý. Jo? To se většinou neděje v sektách. I když se to tam taky děje, jo? Když to dosahuje nějakých extrémních rovin. Ale zažil jsem x případů, kdy právě terapeuta hledají lidi, kteří najednou jsou jako exkomunikovaní, protože například slovo Boží vzali skutečně do slova. Jo? Takže, jak mi to říkala jedna ta paní, že jo? On byl vždycky takový hodnej, ten můj syn, on neměl ani žádnou pubertu. On bydlí i tamhle jako přes ulici, každý večer chodí na tu večeři. Fakt hrozně hodnej kluk. Bylo mu asi 30, jo, tomu klukovi. No a odjeli jsme na tu chatu, poslali jsme ho na nákup a on teda, bylo nám divný, že na tom nákupu je nějak dlouho, ale on potom přišel nahej a řekl, že jsme všichni boží děti. Takovej hodnej kluk. Jo, to jsou ty případy, jo, kdy vlastně najednou jako toto společenství samo má potíž s někým, koho sice uvedli na tu cestu, svým způsobem ho k ní inspirovali, ale kdo to vzal vážněji než oni sami, tak ho prostě vyplivnou. No. Pak skončí buď teda v blázinci, nebo když má dobrýho terapeuta, tak má šanci, že se socializuje zase. A že třeba žije i zajímavější život, než který žil předtím. Takže naše určitá potřeba zkratek a zjednodušených řešení je samozřejmě vodou na mlýn falešným prorokům. A teď se dostávám k tomu, proč jsme vlastně mluvili o tom, že dnešní svět jaksi je velmi vhodným médiem pro narůstání počtu falešných proroků. Když se podíváme na svoji současnost, tak zjistíme, že je opravdu hodně nesnadná, že hodně jako není jednoduchá. V době, kdy jsme žili my třeba za toho komunismu, já jsem vždycky si říkal, já bych tak chtěl být přesvědčený komunista. Prostě v této době, jaký může být větší štěstí? Jo? Je rok 1975, jste přesvědčený komunista, prostě pravda je na vaší straně. Jo? Vy tomu věříte, neděláte to ze zjištěných důvodů, fakt jako vidíte tu ideu jako toho
socialismu a komunismu a jste v souladu s dobou, to je štěstí, být v souladu s dobou. Ale teď, když ještě ta doba má jako celkem jasný paradigma. Samozřejmě je pak horší, když nejste v souladu s tou dobou, ale to prostě už je každýho vlastně volba. Ale s čím chcete být v souladu dneska? Jako když se podíváte na současnou dobu a budete hledat něco pevného, myslím něco, čemu v 16. století prostě panovala křesťanská církev. Být křesťanem bylo normální. Každý, kdo měl trochu všech pět pohromadě, tak věřil katolickému dogmatu, byl přesvědčeným katolíkem a snažil se žít jako nejlepší možný katolík. Pak přišly jiný období. A vždycky to tak bylo, jo? Někdo byl schopný v tom žít. Samozřejmě měli problém ty lidi, ale těch bylo minimum, který to neuměli. Ale to byly absolutní minority, jo. Čím blíž jsme se blížili té, řekněme, současné době, tím víc se rozpadaly ty struktury. Ještě Jung mluví o tom, že nejméně neurotičtí jsou právě katolíci v době, kdy on dělal terapeuta. Říkal, protestanti už jsou neurotičtější, protože oni se méně chrání, ty dogmata už nejsou tak pevný, tak jaksi neprostupný. Židi, říkal, taky jsou dost jako neurotický, protože ten jejich rytus takovejhle je, ale dneska se vlastně křesťanství, nebo spíš by řekl církve, se jako hroutěj. Sekty narůstají mocně a to mluvíme jenom o těch, který hledají nějaký duchovní rozměr, jo? Ale stačí hledat třeba jenom ekonomický rozměr. Jo? Chcete mít ekonomickou jistotu dneska? Jedinou, kterou máte, že prostě už to, co máte dneska v peněžence, vám zítra nebude stačit. To je jediná jistota, kterou máme. Jo? Narůstající inflace je naprosto jasná. Chcete jako politickou jistotu? Nedávno mi říkala, jedna klientka říkala, já jsem hledala něco jistého a víte, kde jsem to našla? A říkám, to mě strašně zajímalo, já sám se pokouším něco najít takovýhleho. Ona říkala, víte, co Bůh má mezi nohama? Já jsem říkal, to mě nikdy nenapadlo, tahle otázka. Ona říkala, nadpřirození. To je jistota. Sice metafyzická, nevím, k čemu nám je jako dobrá. A jestli pro ní jako to bylo uspokojivý, tak to je v pořádku. Ale jinak, jak si ta doba, ve které žijeme, když jsem začal studovat tyhle ty analytické prameny a prameny, které sahají hluboko do historie, tak samozřejmě určitý pocit, že svět končí, je ohrožený, že jako zánik civilizace a tak ten je tradiční. Jo, mám dojem, že možná už první, kdo trošku začal myslet, tak první, co ho napadlo, je, že tohle tady nemůže dlouho být. Jako. Ale je zvláštní, že čím víc to jako pokračuje, tak tím se to zdá být zřetelnější. Tady ten moment toho, jako, že se hroutějí naše takzvané jistoty. A doba, ve které žijeme my, je doba, kdy skutečně jako jediný, čím si můžete být zcela jistí, je, že prakticky nefunguje nic. Já si myslím, že jako co je na tom hezký a co je na tom dobrý, je, že to, a všiml jsem si toho, jo, mám ten dojem, nevím, jestli to vnímá někdo tady podobně, že ono to víc jako aktivuje to lidství, který bylo dost zapomenutý. A tak lidi začínají víc jako nacházet hodnotu právě v tom, že na místo lhostejnosti jsou třeba víc přátelský, na místo uzavřenosti a izolace víc jako sdílej, jo, na místo jako nadřazenosti a nebo takový jako překročíte prostě toho druhého, tak najednou se u něj zastavíte, zeptáte se, nemáš problém, nestalo se ti něco, jako co ti chybí, jo, že mám ten dojem, že jako to je to dobrý vlastně, co je na této situaci, možná, že jsme si sami tímhletím jako ty duše, jo, že vlastně toužili po něčem už trochu ličtějším, ale jinak pokud hledáme něco, o co bychom se mohli
tímto způsobem opřít, tak je to opravdu, a myslím, pokud to myslí někdo vážně, jo, tak si myslím, že rozpaky jsou tím nejjemnějším pocitem, který zažívá. Jo. Některý lidi zažívají i zoufalství, opravdovou závrať a chaos. Jestliže Jung mluvil o tom, že se blíží katastrofa, tak já si myslím, že je možný konstatovat, že my jsme už uvnitř katastrofy. Jo, toho, že se to jako hroutí vlastně. Samozřejmě nejhorší je ten pocit, že se to hroutí na nás. Že jako často slyším od klientů, já bych nejradši emigroval, ale vůbec nevím kam. Což je dobrý svým způsobem, jo. Já jim vždycky říkám ten vtip, který mám strašně rád. Se vyprávělo, že, že v Rusku oni měli takovou akci, že se chtěli zbavit Židů a rozhodli se, vymysleli to samozřejmě ruský Židi, že jo, se zbaví těch ostatních Židů, který nejsou třeba tak jako komunistický, a že vlastně jim zaplatí, že přijde ten Žid na ten úřad a oni mu zaplatí tu cestu, jo, třeba na Madagaskar, on si vybere na Madagaskar nebo do Izraele, kamkoliv, to je jedno, jo. A to Rusko zaplatí tohle ten, já se to i pamatuju, že to takhle opravdu tenkrát bylo. A vyprávěl se vtip, že na teda ten úřad přijde takový starý pán a tam sedí taková úřednice a on jí říká, tak já bych teda, je to pravda, že mi to zaplatíte? Zaplatíme vám to. A můžu kam chci? Kam chcete? Aha, tak kam teda? Říká ten pán. A ona říká, no to musíte vy říct. Já myslel, že mi to vy řeknete, protože zatím mi to vždycky říkáte. No, ale tohle musíte si vy říct. Tak mi teda řekněte kam. No, to řekněte vy. Jo, teď se chvilku takhle dohadovali. A ona pak řekla, hejte se, já nemám na vás celý den. Tady se posaďte, tady máte mapu. Prohlídněte si mapu a vyberte si to místo, kam chcete, a my vám zaplatíme cestu a tam můžete odjet. Tak on tam sedí, asi 2 hodiny kouká na tu mapu. Pak přijde za tu paní a říká, jak ta mapa je pro mě taková, já si to nedovedu představit, jako jo, ten celek toho světa. No dobře, tak tady máte globus, prostě tak si to podívejte se na globus. Tak on tam sedí, točí tím globusem, asi vlastně skoro do konce její pracovní doby, pak ona už zavírá a on za ní přijde, takhle jako dává ten globus a říká, nemáte tam nějaký jiný? Už on to chápal, že to je potíž. Takže proto ta doba, která je chaotická, tak jako ta naše, a která namísto cest nabízí závislosti, namísto uvažování nabízí stranictví. Jo. Všimněte si třeba, jakože v tom, i v tom veřejném prostoru, je to ohromně zajímavé, když sledujete, řeknu jenom jeden příklad za všechny, protože těch příkladů bych tady mohl jmenovat mraky. Nějaký psycholog, slyšel jsem ho, jak říká, že nebo neurolog to dokonce byl, že dětem nabízíme ty takový ty Facebook, nebo jo, já nevím, jak se to všechno jmenuje. Teď oni jsou jakoby v kontaktu na tom, na těchto těch sítích, tam si jako něco lajkujou a to dítě, když dostává ty lajky, tak v mozku se mu tvoří úplně stejná látka, jakou narkoman, kvůli který narkoman bere heroin. Na to vás jako nikdo neupozorní, jo? Že ty děti jsou vystavovaný tady tomu. Když moje dcera, který bylo asi 16 tehdy, a já jsem viděl, že oni furt ležejí v tom internetu a furt jsem jim říkal, pojďte taky trochu dělat něco jiného, než jenom jako furt jako surfovat. A oni vždycky tak jenom pokejvali a vzad dál surfovali, tak já jsem jim pak řekl, pojďte dělat něco jiného, jo? Nebuďte jenom na tom internetu. To jsem zkusil asi 10krát. Naprosto bez odezvy. A tak jsem udělal to, že jsem prostě změnil heslo. To bylo fakt strašně zajímavé, protože to byl po dlouhé době první moment, kdy komunikovali. Jo.
ptali se, co se stalo a tak. Normálně na něj mluvili, jo, jako. A ta dcera řekla větu, já jsem si myslel, že žertuje, jo. Ona řekla, moji přátelé si budou myslet, že jsem mrtvá. Já už dneska si myslím, že nežertovala. Mně to přišlo jako hodně jako přehnaná taková jako vtipnost, ale zřejmě oni tohle to takhle mají. A vemte si, že to je to, v čem oni vyrůstají, do čeho jako vrůstají vlastně. A myslím si, že nejdivnější na tom je, že to všechno vlastně polarizuje tu, řekněme, společnost do úrovní seš pro nebo proti. Komu fandíš? Jo, jako dáš like nebo dislike? Dokonce kritik filmovej napíše, film je dobrý, film je špatný, jako, co je mně do toho? O tom to přece není. Tohle není jako to, co inspiruje myšlení. To jsou vlastně, je to podobný, jako když přijete do nějakého nejmenovaného řetězce a tam si dáte prostě hamburger. V jednom seriálu to řekl krásně, takový hlavní hrdina mu dali hamburger poprvé tady, on do toho kous a řekl, místo jídla docela dobrý. To znamená, že vlastně jako místo, když je ten prostor zaplavovaný předsudky, tak to znamená místo myšlení docela dobrý. Místo myšlení docela dobrý. Seš teda pro nebo proti, jako seš rád, že je válka, nebo nejseš rád, že je válka? Seš jako pro Rusko, nebo seš jako pro Ukrajinu, nebo pro koho seš, komu fandíš? Jo? Ale kdyby o tom člověk měl uvažovat, tak samozřejmě zjistí, že to není tak jednoznačný a není to tak jednoduchý, jako je to dobrý, je to špatný, prostě já jsem pro, já jsem proti. A tímhletím způsobem se ta společnost vrhá do prostoru chaosu, kdy to zdánlivě vypadá, že když se přikloním k nějakému mínění, že to je třeba lepší nebo naopak je to horší, ale tohle to už je ta katastrofa. Já se pamatuju, že když se ptali Einsteina, že jo, co nejvíc ho baví na světě, tak říkal myšlení. Já, když mluvím se svýma klientama, tak jim řeknu třeba, co vás nejvíc trápí. A ten člověk řekne myšlení. Ale oba mluví o úplně jiné věci. Ten člověk totiž mluví o přemýšlení. On mluví o nutkavým, zžíravým, jaksi nezvládatelným mentálním pochodu, kterýho se nezbaví ani ve 4 ráno. Jde spát, jasně dá najevo, že jde spát, umeje se, vyčistí si, když bude asi jako pyžamo, lehne si, ale nespí. On si myslí, že myslí, ale on nemyslí. On přemýšlí, respektive ono to přemýšlí v něm, nemůže to zastavit, nemůže kvůli tomu spát. O tom ten Einstein nemluvil. On mluvil o rozkoši myšlení. Ale kam se tato rozkoš ztratila? Kam se vytratila? Kde jsou jako... Mě to fakt v jistém smyslu fascinují ty genderové momenty. Dneska, teďka nedávno posílal Jarda, že už jich je fakt 72. 72 různých pohlaví. Jako. To je vlastně neuvěřitelný. Jo, jako... Jakoby náhražka za realitu. Jo. Samozřejmě zajímavé je, že když potom toho Einsteina se ptali, zapisujete si své myšlenky? Tak on řekl, ne. A jak dosáhnete toho, že si je zapamatujete? A on řekl, ty 2 až 3 myšlenky, které jsem v životě měl, opravdu nezapomenu. On opravdu mluvil o myšlení. Jo, to je vlastně ono, jo, to je to, co, a myslím si, že jako to poznáte, jo, jakoby ten předsudek, ten hamburger mentální, nenutí člověka, nevybízí ho k přemýšlení, nevybízí ho k úvahám, nevybízí ho ke zkoumání, vybízí ho k tomu, aby se přiklonil tam nebo tam. Proto ten svět je v tom chaosu. A samozřejmě, že naše duše se s tím prostě nespokojují. Pro naše duše to není uspokojivý. Možná, že naše ego je v pohodě, jo? Možná, že i ta mysl je jakoby v pohodě, ale ten člověk vevnitř, tomu to prostě nestačí. Jo? A myslím si, že to je často ten důvod, proč, teď řeknu poslední příklad, pak se pustíme teda do nějaké diskuze.
Já jsem o tomhle tématu začal uvažovat poté, co jeden můj kamarád, který ho znám dlouho, a řekl bych, že mě vždycky na mě působil trochu jako dojmem jako zmatenýho vlastně člověka. A vždycky jsem si vzpomněl, jak mi říkal jednou starý profesor Vyskočil, že jo, představte si, že mu bude už 94 let, jo. Ten neuvěřitelný Mohikán. Sice on vždycky říkal, a já se těším, že se dožiju toho stařeckého marazmu. A fakt už několik let jenom leží a teď už ho i přebalujou, ale prý za ním přišel nějaký člověk a říká mu, jak se dneska máte, profesore? Nijak! Ale mě tenkrát říkal, to ještě jako docela fungoval dobře, tak říkal, a víte, kdo vás nejvíc zmate? Já jsem říkal, no asi ty manipulátoři, ne? A on, zmatený člověk! A to je vlastně ta situace, jo. A tenhle ten můj kamarád, v jistým smyslu bych řekl, že opravdu vždycky jako trochu jako popleta, jednou za mnou přišel a říkal, moje problémy jsou vyřešený. Já jsem říkal, to je skvělý, člověče, to bych taky chtěl. Jak si to udělal? A on řekl, já jsem odjel do Německa, mě to doporučila jedna známá, sice jako nebylo to úplně levný, za svatou ženou. A jak to vypadalo u svatý ženy? No, já jsem tam nejdřív 3 dny se musel připravovat. To bylo v takovém trochu jako zámku. Mluvil jsem tam s jejími asistenty, oni mi předepsali přesnou stravu, přesný časy, kdy musím meditovat, jak se mám postit a tak dále, až jsem se vyčistil natolik, že jsem byl připravený na setkání se svatou ženou, která změnila můj život. A já říkám, a jak ho změnila? A on říkal, no to bylo na tom to nejúžasnější. Já jsem tam přišel, já jsem byl instruovaný, já jsem věděl, že nesmím vůbec nic říkat. Řekli mi, ona přijde a budete se dívat do očí. 5 minut. Seděl jsem v takovým přítmí, ona přijde. Ať vás nenapadne se jí třeba dotknout nebo nějak na ní promluvit, jo. To bychom hned museli ukončit. Seděli jsme 5 minut, jsme se dívali do očí. A říkám, no a? A můj život je úplně zachráněný. A já jsem si říkal, no tak, jako víte co, proč by to člověk jako měl a priori vyloučit, jo? Proč by se to nemohlo stát? Říká se, že jako když je někdo skutečně probuzený, tak pouhý pohled jeho očí prostě vás opravdu jako hodí jako do nirvány. Třeba fakt jako měl to štěstí a takhle jako tam. Pravda je, že od té doby uplynulo 15 let, jo. Já mám příležitost ho vidět dál jako fungovat. A já nechci vyloučit, že je spasený a zachráněný, protože třeba to vypadá jinak, než si o tom, co si já o tom myslím, ale přijde mi v stejné poplete, jako byl vždycky. Jako já tam tu změnu nevidím, jo. Čímž nechci a priori říct, že to tak není možný, jo. Jak to chcete právě rozlišit? Ale tehdy jsem o tom začal přemýšlet, začal jsem říkat, člověče, že bych taky si založil takovouhle terapii. By nebylo špatný vlastně, jako těch lidí by tam mohlo přijít jako relativně za den, teď si vem, že třeba, nevím, třeba až mu to za 10 000 prostě. To by nebylo špatný, jako jo. Teď kdo to pozná, jako jo, co se tam vlastně jako odehrává, hm? Je to svůdný, že jo? Svým způsobem je to svůdný. Takže, jestli jste čekali menej seznam falešných proroků, jo, tak ten vám nedám. Najděte si je sami. Ale ty indicie jsou, myslím, poměrně jasný, jo, poměrně zřetelný. A pojďme se teda ptát, jak si co to spíš ve vás vyvolává, jo, nebo čím byste rádi doplnili vlastně ten, řekněme, neúplně koherentní výklad. A možná, jestli můžu poprosit, dá se tady teda přisvítit? Jo, Pierre, my tady máme druhý mikrofon. No skvělý, takže tak to je možná lepší. To budou takže hlasy můžeme za tmy. Tak, měl někdo dotaz? O. Bezvadný, to asi stačí, ne? Mohl bych se tě prosím zeptat, co říkáš na vznik
řekl bych, nově takových vzniklých náboženství, jako je třeba eko, euro, bio, Green Deal, zmiňovaný gender. Je to připadá až spíš už jakoby přes hranici takového toho nějakého rozumného vnímání těchto věcí. Jo, díky. Já si myslím, že jsem se o tom tady už zmínil. Jo. Ani skoro si myslím, že je zbytečný to jakoby ještě rozšiřovat, ale řekl bych, že to, co je na tom užitečný obecně, že už je to tak vlastně odtržený od té reality, že to vybízí k otázkám, co to skrývá. Protože je jasný, vím, že když se někdo ptal, myslím, že zrovna v té knížce Indeos se jeden můj kamarád ptá přímo stvořitele na něco podobného. A on mu říká, situace člověka dneska na planetě, nebo lidstva, připomíná situaci člověka, kterému hoří dům. A on přepíná programy v televizi. To je přesně ta situace, jo? Nám hoří dům, ale přepínáme programy. Gender, kvóty. Já miluju, jsem si jistý, že vznikla kvóta, že v každém nějakém filmu, který vzniká teďka nově, aspoň dva chlapy musí se líbat Francouzákem. A věřím tomu, že to bude, že to půjde dál, protože každý, kdo zažil trochu komunismus, tak si to pamatuje, jo? Jako, co to tehdy bylo, jako když ty kvóty začaly vlastně se jako objevovat. A já doufám, že se bude ještě potom, ne, že půjde o to, že se musí aspoň jednou takhle líbat, ale že dohromady to musí třeba být 10 minut toho filmu. Aby jsme si na to zvykli. Jo? A nebo třeba úžasný jsou ty, ta korektnost. Jo? Korektnost je, to je přesně něco. Když jsme se o tom bavili s mým kolegou, že s Jarou Duškem, tak jsme si říkali, hele, to je přesně ten moment. Jak to říkal, to možná Werich to někde říkal, já přece nemůžu brát vážně něco, z čeho si nemůžu dělat srandu. A Češi jsou jako v tomhle tom přeborníci. Někde to říkal už Masaryk. Masaryk říkal, Češi poznají okamžitě, díky historii, kterou mají, okamžitě poznají, která autorita žije v pravdě. Tu respektujou, s tím nemají nikdy problém. Ale tu autoritu, která je jim dosazována a jsou nucený respektovat tuto autoritu jako jenom násilím, tu budou vždycky zesměšňovat. A je to přesně, jak říkal někdy Lao Tse, to myslím říkal, říkal, nejlepší vládce je ten, o kterém lid neví. Druhý nejlepší vládce je ten, kterého lid miluje. Třetí v pořadí je ten, kterého se lidi bojí. Čtvrtý v pořadí je ten, kterého lidi nenávidí. A ten poslední je ten, který je lidem prosmích. V tom jsou Češi přeborníci. Jo? A teď si vemte, že korektnost k tomu, k čemu jsme jaksi vedeni, je způsob, který by, kdyby měl fungovat, tak by musel přestat fungovat právě humor. Všechno, čemu jsme se dneska smáli, bylo nekorektní. Humor ze své podstaty je nekorektní. Musí být, protože se dotýká třeba pudové sféry. Copak jako, kdyby někdo byl jako hodně náboženský, jako, jak založený, myslím ve smyslu jako hodně puritánsky, tak jaký pohlaví může mít Bůh? To pro něj musí být urážka. Jo, jako, proč by se tomu měl smát? Naopak se ho to může dotknout. Ale jestliže se nemůžete člověka dotknout, tak jak s ním chcete existovat? Tohle jako kdyby říkalo, takhle, budeme tady všichni spolu, dům nám hoří, ale pozornost budeme věnovat tomu, že už nesmíme používat slovo vagina, to myslím, že s tím přišel nějaký, zase nevím, jaký úřad, ale přední díra. To je lepší. A my, když jsme to rozebírali cestou na nějaký zájezd, tak já jsem říkal, hele, mně to furt přijde takový, přední díra, není to takový, furt, mně to přijde málo technický, jako. A tak jsme dlouze jsme hledali jako optimální řešení, až jsme na něj přišli. A my naopak navrhneme téhle komisi jako naše řešení. Bylo by to výduť a výplň. To je dostatečně technický. Jo? To těžko může někdo sexisticky si o tom něco jako myslet. Je to prostě jako, já nevím, prostě šroub, závit. Prostě.
Nebo mateřský mlíko, že jo? Nesmíte říkat už mateřský mlíko, protože to uráží muže, kteří ačkoliv už jsou přeoparováni, pořád nekojí. Takže teda navržený je mléko z hrudi. Ale vemte si, když se na to podíváte jako právě z hlediska té hlubinné psychologie, tak ono to skutečně jako nabízí jediný možný vysvětlení. Fakt se přepínají programy. Dům hoří, ale my odvádíme pozornost, nebo naše pozornost je odváděná. Já si nemyslím, že ty lidi to dělají záměrně. To, kdyby si člověk myslel, tak by musel fakt ještě dneska do toho blázince. Jo. Je to tak, jak to řekl ten Vyskočil. Ty lidi jsou zmatený, sami jsou zmatený, akorát jsou na nějakých pozicích, kde si myslej, že navrhnou řešení a to řešení jako je dobrý, jo, protože už nemáme uklizečku, ale operátorku podlah. Teď se v Německu ruší název Eskimo, aby se to nedotklo jako... Už nemůžete říkat Eskimáci, jo? Protože to právě je ošklivý. Inuité jsou to. Inuité. Já si vždycky představuju, jak jako Eskimáci prostě někde jako mají protest proti tomu, že v Evropě se jim říká Eskimáci. Těm je to úplně jedno. Vůbec ty o tom ani nevědí. Jo? Já to, co jsem kdysi zažil, to se mi ohromně líbilo. A bylo to přesně, jo, byla to přesně ta situace, která mi připomínala, že navzdory vší této jako tendenci, ta realita se vždycky nějak prosadí. Jo. Bylo to ve městě, který se jmenuje Düsseldorf, a to je město, které je vlastně skoro na hranici s Holandskem, a říká se, že tam žijou hodně bohatý lidi, jo, že to je takový jako opravdu jako extra třída i pro ty Němce. A teď jako depte tam po ulici, jsem šel, bylo léto, takový fakt horký léto, a přede mnou šla taková... Já si pamatuju, že takhle, protože jsem vyrůstal ve Vlčnově a takhle chodili ty babienky v těch krojích, jo, se tak trošku jako kymácela, ta sukně šla tak a šekla na ten chodník, a tato, bylo to v Düsseldorfu, jo, ve Vlčnově by se to nemohlo stát, ale v Düsseldorfu ano, jo, ta babienka si jako přičapla a najednou z ní takhle zašlo týc něco jako z toho chodníku na ten, tak jsem to jako překročil, že jo. Koukám na ní, byla to Turkyně, taková stará paní turecká, a ušel jsem 200 metrů a tam bylo takový náměstíčko a tam Turci skandovali, protestovali za větší práva Turků v Německu. A já jsem si pro sebe říkal, jaký chcete větší práva, jako jo. Tvoje babička se jí přičepne na chodník, prostě v pohodě to pustí do kanálu, jako chceš něco ještě lepšího, jako... A to je ono, jo, jako jakoby rozevírají se ty nůžky vlastně mezi tím, co reálně se děje, kde je teda ta kultura, jo, nebo kde jsou ty jako pudy, kde vlastně je náš jako reálný život, a mezi tím, co vlastně jako odvádí tu pozornost, jo, ať už je to gender, korektnost, anebo jakýkoliv jiný typ nesmyslu. A já si myslím, že to má jeden velký problém, který spočívá v tom, že on to, když už jsem tady dneska zmínil toho Einsteina, Einstein řekl, že pouze dvě věci, které ve vesmíru objevil, jsou nekonečné, bez konce. A to je právě ten vesmír a lidská blbost. A pak se zamyslel a řekl, no, u toho vesmíru to není úplně jistý. A samozřejmě, že když žijeme v jakýmkoliv typu společenství, tak bychom měli vědět, že potenciál lidské blbosti žije v každém z nás. Jestli si někdo myslí, že to v něm není, tak je nejohroženější. A každý z nás musí v jistém smyslu vést nějaký dialog s tím vnitřním pitomcem, aby mu úplně nepodlehl. Jo? Stejně mu vždycky nějak podlehne. Jo? Ale ne úplně třeba, jo? Když je dostatečně bdělej. Zatímco tenhle ten typ té mentality, který je šířený těmi zmatenými lidmi, je jako když zalejváte plevel. Jako když plevel prostě hnojíte a zalejváte. Jo? Proto je to vlastně v tomto smyslu nebezpečný, protože to vlastně dává naší pitomosti zelenou. Ať ještě víc a houšť a ještě větší pitomost a budeme se předhánět. Jo? D'Artagnana už teďka hraje Černoch. Jo?
nějaký profesor v Americe pustil studentům na vysoké škole film z 50. let, kde Otela hraje bílej herec s načerněným obličejem. Studenti byli zděšeni. Neskrývali zděšení. Určitě jsou ještě teďka traumatizovaní. Možná prostě od té doby nespí. Jo? A ten učitel místo, aby jim to vysvětlil, tak se jim omluvil. Proč? Aby nepřišel u práci. Že jo? Jo, a tímhle způsobem se to vlastně, jakoby, je to jako ohromně, mě to jako fakt strašně zajímá. Kam to teda dojde, jo? Protože nevím, jestli jsme na začátku, ale rozhodně ještě to vrchol není. Jo? Vrchol poznáme podle toho, že už to fakt nepůjde. A kdo pamatuje právě ten bolševismus, tak to ví, že jo? Co uměli jako PSVB a tyhle lidi, který dostávali tu zelenou. Že jo? Prostě. Jo, je to trochu jasnější. Já bych se vrátil k té jednoduché odpovědi. Muž, kterému hoří dům, přepíná programy. Soustředil bych se na to, že hoří dům. Jinými slovy, jako moje odpověď na to, není třeba tomu věnovat pozornost a není třeba to brát vážně. Protože tam, kde to bereme vážně, tak už jsme taky vlastně ohrožený. Jinými slovy, vadí mi to, štve mě to, myslím si, že by to tak nemělo být. To vůbec, to je jedno. Budou ještě zajímavější jako návrhy. Já se na ně těším. Tak ještě má někdo? Hezký večer. Mě by zajímalo, jak se liší projev duše, svědomí a intuice. Panečku. No, přiznám se, že mě by to taky zajímalo. Já jsem chtěl jenom poprosit, jestli by bylo možné trochu sem pustit nějakého vzduchu. Jo? Myslím si, že by bylo blbý, kdyby někdo musel připlácet, protože kdo omdlí, tak bude muset připlatit za změněný stav vědomí. No, za to se normálně platí. Jako tak tady budeme dělat výjimku. Duše, svědomí a intuice. Protože ta otázka je široká, tak já ji jako zkusím zúžit. Jo? Jako bylo by to v podstatě na celý jeden večer tady to. Řeknu nejdřív ty definice, četl jsem jich mraky, jo? Ale nejvíc mě uspokojili jenom některý z nich. Například u duše nejlepší definice, kterou jsem objevil v tom nepřeberném množství toho materiálu, je zrovna Jungova definice, který říká, duše je orgán, skrze který jsme schopni vnímat smysl. Pro mě je to dostatečně otevřený, zároveň dostatečně přesný. Kromě jiných definic, které jsou třeba EZO, nebo naopak jako zajímavý je Vondráček, že jo? Jedna z velkých autorit prvorepublikových tady psychiatrie, jehož kniha, která se právě myslím, jmenuje Magické z hlediska psychiatrie, nebo nějak tak se jmenuje tato kniha, začíná větou duše neexistuje. Jo, to je samozřejmě taky zajímavý, jako zajímavá teze. Jo. Ale když už teda o duši, jako, když duši připouštíme, uvažujeme o ní a hledáme, co by to asi mohlo být, tak mě to uspokojuje nejvíc. To znamená, duši bychom mohli brát jako ten orgán, který se právě aktivuje, jestliže se ptáme po smyslu. Proto děti malí, který jsou v podstatě jedna duše, čistá, kterou můžeme vnímat, jo, je ještě nenaprogramovaná vlastně, proto ty děti kladou právě ty otázky, které později začneme považovat za nesmyslný. To znamená, proč jsme tady? Kam půjdeme po smrti? Proč musíme umřít? Proč jsme se narodili, když musíme umřít? Kdo to je člověk? To jsou otázky, které jsou u základu filozofie. A ten filozof se znovu k těm otázkám vrací. Jo? Je určitá část života, kdy jsou tyhle ty otázky zapovězené, právě proto, že bychom asi těžko mohli začít pracovat, zařazovat se do společnosti, kdybychom si tyto otázky měli důsledně klást, protože vlastně by nás ochromili.
jak chcete dělat jako v korporátu nadnárodním, když se budete ptát, jaký to má smysl? Nemůžete tam jít. Můžete tam jít, ale neptat se, jaký to má smysl. Jo? Nebo si můžete říct, je to zajímavé cvičení, co já vím. Jo? Ale ta duše, čím je živější, tím je intenzivnější tato otázka po smyslu. Řekl bych, že svědomí je ohromně zajímavý český slovo, který samo definuje, o co jde, protože to není vědomí, ale je to něco, co pořád jde s tím vědomím. Je to něco, co s vědomím jaksi je spojeno, je to s ním spjato. Mohli bychom říct, že to je pozorovatel toho vědomí. Jakoby to bylo, jakoby naše vědomí se pohybovalo prostorem, ale s tímto naším vědomím jde ještě to svědomí, který jako, ono se říká, mám hrozně rád, jako že když studujete tu analytickou, nejenom psychologii, filozofii, všechnu hermetickou filozofii, tak vždycky zjistíte, že dojdete někam. Každý ten autor jiným způsobem se říká, že v člověku je určitá instance, která vždycky přesně ví, jestli to, co dělá, je v pořádku nebo ne. Jestli si lže, nebo jestli, jak si v tomto smyslu jde jako ryzí cestou. Proto i vlastně Sokrates mluvil o tom, že on je šťasten, když jeho svědomí, kterýmu on říkal daimonion, jinými slovy mohli bychom říct, že ten pozorovatel anebo svědek, by mohl být vnímán jako to vyšší já, tedy jako něco, jako božská jiskra v člověku, že ona tam jako ten svědek doprovází to vědomí. A jako svědek, když něco není v pořádku, tak se ozve. Proto Sokrates definoval štěstí jako stav, kdy jeho daimonion, závorka svědomí, mlčí, nevyjadřuje se. Souhlasí. Nekomentuje to. Nemá k tomu kritickou námitku. Jo? Takhle bych já vnímal svědomí. Intuice je pro mě jeden z nejzáhadnějších fenomenů, protože říká se, že člověk má 4 základní funkce, kterým se říká kognitivní funkce, jsou to funkce rozpoznávací, pomáhají nám orientovat se v tomto světě a ty 3 z nich se jeví jako relativně uchopitelný. Jo? Nejprve se zdá, že ta mysl reflektuje, že vůbec něco existuje. My sice nevíme co, ale evidentnost čehosi vnímáme a proto se tomu říká vnímání. Jo, vnímám, že něco je, ale nevím, co to je. Pak přicházejí na řadu funkce racionální, který to pojmenovávají. Jednoduše myšlení vytváří pojem, který pojmenuje to. Je to strom, je to země, jo, je to vzduch, je to slunce. Jo, to je pojem, to myšlení je uspokojený, jestliže se mu podaří z té obecnosti vytvořit vlastně určitý druh pojmu, jako by to chtělo pojmout. Jo, to pojmenování je zároveň snaha pojmout tu věc. Další racionální funkce je cítění, která nechce tu věc pojmenovat, ona chce zachytit její hodnotu. Cítění nám říká, myšlení nám říká, co to je, a cítění nám říká, jakou to má hodnotu. Jo? Rozvinutý cítění je široká paleta barev, který, jo, muži mají většinou cítění neúplně rozvinutý, takže řeknou třeba, o, ten je skvělej, jako, o, to je debil. Jako, jo. Když žena bude hodnotit někoho nebo něco, tak její hodnocení bude mnohem pestřejší, protože její citová škála je mnohem pestřejší, jo, v tomto smyslu, ale je to stejně racionální jako to myšlení. A pak teprve přichází na řadu intuice, která na rozdíl od vnímání, myšlení a cítění, které se vždycky vztahují k něčemu, co jakoby tady teď je, tak ta intuice vlastně říká, proto bych řekl, že nejlepší český ekvivalent pro termín intuice je tušení. Tušení, kam to spěje. Když má někdo hodně dobře rozvinutou intuici, tak vlastně tuší možnosti,
který jsou skrytý v té potencialitě a tuší, kam směřujou. Jo, tuší, kam vlastně, kam mají namířeno. Z mýho pohledu, já jsem o tom mluvil jednou s jedním indiánem a on říkal, je neuvěřitelně zajímavý, jak se zapomíná na ty jednoduchý, primitivní zařazení tady k těm funkcím, protože třeba indiáni jsou strážci vnímání. Tak jsou bráni. Jo, tak jsou jaksi charakterizováni a taky myslím si, že většina z nás už není prakticky vnímání schopná, jo? Protože je tam tolik programů, že ta apercepce, to znamená předem již připravený věm, už je spíš registrace než skutečný vnímání. Jo? Jednou, když o tom mluvil Krishnamurti, tak říkal, pokud si opravdu chcete představit vnímání, tak si vzpomeňte, jestli jste to někdy zažili. Jako dítě si to vlastně člověk asi nepamatuje. Může zažít, že k němu přiběhne dítě úžaslý, který říká, co to je za bytost, která létá. Protože pro to dítě to je zázrak. Tady je bytost, která létá. Ale rodič mu řekne, to je pták. Pták létá. Tam už se tvoří ten pojem, jo? Tam už se to zařazuje do toho myšlení a to dítě už nikdy nebude v tom úžasu. Už nikdy nebude úžaslý z té bytosti. Takže indiáni umějí vnímat. Říká se, že pokud někdo umí myslet, většinou my se považujeme za přeborníky myšlení, jo, ale je to hodně velký omyl. Myslet umějí lidi na východě. Proto se soustředují v meditaci na ten dech, speciálně Indie. Jo, ale i jako žlutá rasa. To je, když studujete jejich materiály, tak prostě zjistíte, jak je naše myšlení zoufale a uboze nerozvinutý. Když si přečtete jakoukoliv východní knihu, včetně knihy I Ching, ale i doporučuji speciálně indickou literaturu, indickou filozofii, zjistíte, jak je strukturovaná, kolik niancí vlastně odkrývá to východní myšlení. Tam fakt umějí myslet. Cítění je ohromně zajímavý u černochů, říkal ten indián, říkal, černoši jsou strážci vody. Oni jsou strážci vlastně erotického prvku. Oni jsou strážci toho vodního elementu. Ku podivu, když jsem to začal trochu víc zkoumat, tak jsem zjistil, že fakt většina objevů, které se týkají tekutin, pochází jako od černochů. Jo? To zvláštní. A konec konců, když vidíte jenom pohyb černocha, tak máte dojem, jako když teče voda. Jo? Druhá čakra, která souvisí vlastně s vodním elementem, ta je nejvíc rozvinutá v africké kultuře. Když posloucháte africkou hudbu, tak je to výborný pro léčbu druhý čakry, jo? Protože ona je vlastně erotická, ona vlastně jako reprezentuje tu odezvu, tu ozvěnu. A právě intuice, to právě, a teď se dostávám k tomu, co mi řekl ten indián, já jsem tenkrát užasl, on mi říkal, bílá rasa byla vždycky respektovaná jako nositelka vize. Vy jste byli nositelé vize, proto ostatní rasy vás vždycky hodně respektovali, protože vy jste uměli uvidět, tušit, kam směřuje ten vývoj. Vy jste byli ti, kteří uměli pojmenovat, kam ten duch světa má namířeno. Nevím, kam se to ztratilo. Možná se to překrylo tím, co si my myslíme, že je myšlení. Jak říkám, já tomu pro sebe říkám spíš přemýšlení a myslím, že to je spíš symptom. Ale když jsem to pozoroval, tak, a pak jsem to studoval třeba zrovna u toho Junga, tak on říká, že intuice je vlastně prospektorská. A pak jsem si to uvědomil, jo, že my jsme fakt jako ty prospektoři. Jo. Jako bílej člověk je člověk, který přijde ke kopci a možná, že nějaký jiný člověk by řekl, ach bože, to je ale nádherný kopec, to je hora. To je, jak to asi vypadá, když tady prostě zapadá slunce, když fouká ten vítr, jaký je to asi na jaře. To si většinou bílej člověk neřekne, řekne si, tam by mohlo být nějaký, nevím, co by tam mohlo být, jako jo, jaká ruda. Kopneme tam a zjistíme to. A zjistíme to, jo, že tam je to, nebo tamto prostě. Protože my hledáme to, co je skrytý, jo, to je to naše tušení, ono se vlastně
To, co předtím bylo respektováno, protože to bylo tušení duchovní, respektováno samozřejmě je, ale úplně jiným způsobem, protože to je tušení pokleslý, materializovaný. Tedy řekl bych, že běloch je prospektor typu, který sleduje, to je jedno co, a říká si, co by z toho mohlo být? Kolik by se na tom dalo vydělat? Tady bychom postavili silnici, takhle, no, aby nákladák projel. Jo? Teď kolik tam bude asi těch kubíků? No, jo? Takhle. Jo? A to si myslím, a proto ta intuice potom sama o sobě se stává spíš posedlostí a ne tím z mýho pohledu trochu, nechci říct úplně božským, ale jakýmsi tajuplným elementem, skrze který tušíme něco, co tu ještě není, ale co v potenciálu už je přítomno. A to záleží pak jenom na nás, jo, co s tím vlastně provedeme. Tak to bych řekl, jako zase vidíte, nebyl jsem tak stručný, jak jsem chtěl původně. To je hrozný. Je to trochu jasnější? Já bych se ještě vrátila k tomu, o čem jsme se bavili před chvílí, o těch operátorkách podlahových krytin, o tom, že James Bond je žena černoška a podobně. Jo. Mám pocit, že když tohle si tady povídáme, nemůže být divočina, musí být bezúdržbové území, blablabla. Tak všichni cítíme, že jsou to fakt strašné kraviny. Přesto je to tou společností většinově akceptováno. Dokonce se mi zdá, že to má v určité úrovni i úspěch. Tak co to do prčici je? Jako, je to kolektivní nevědomí, které se dává do pohybu? Nebo co, když se s někým bavíte, tak každý cítí, že jsou to blbosti. A stejně to hýbe tou planetou. Všimněte si, jak se ta planeta strašně zmenšila za poslední roky. Přesně to, co říkáte. Chcete někam emigrovat? No nemáte kam, že? Je to tady hrozně malý rybník. Tak co to teda je? Já bych řekl, že je to daleko lepší ta otázka, než jakákoliv odpověď, který já jsem schopný. Když řekneme, že to je chaos, tak to vlastně člověka neuspokojuje, jo? Ale on je to opravdu chaos. Já si myslím, že je spíš dobrý se podívat do té historie, protože když chceme porozumět současnosti a chceme se vyvarovat chyb, kterých se ta minulost dopustila, proto se to opakuje, tak pojďme jako zkoumat ty nejasné situace, které už jsme zažili. Já nevím, jestli si vzpomenete na rok 89. To byla situace, kterou jsme skoro všichni prožili euforicky. Byli jsme vlastně vděční a šťastní. Odešli Komanči prostě, jo, který tady jako svírali ten svět. Teda ten náš svět, jo, oni celý svět nesevřeli, ale ten náš jako celkem jako spolehlivě. A my jsme se všichni radovali. Že jo? Já se přesně pamatuju, že jsem šel v tom průvodu takhle, volalo se, ty hesla se vždycky volali, někdo nahrát, tenhle nahrát, jo, jak ještě do koše, a všichni se vždycky toho chytli, volali to. A já jsem si říkal, já zkusím teda něco jiného a zavolal jsem. Nahrát nikdo. Vedle mě šel nějaký pán a šel hned vedle mě, jo, tak on to jednou zavolal. Nikdo jiný, jenom on. Jo. Takže já jsem zavolal nahrát nikdo, pak oba jsme nahrát nikdo, pak on uslyšel, co říká a už to neřek. Já jsem teda ještě chvilku takhle pokřikoval, ale bylo to celkem zbytečný, protože já jsem nedávno zachytil, měl jsem společný večer s paní profesorkou Anou Hogenovou a ona tam řekla ohromně pro mě, zatím pořád ještě to zkoumám, ale bylo to pro mě jako nejsilnější, co za ten večer řekla. Řekla, my bychom se vždycky měli ptát na tu nevyhnutelnost, tedy na to, co se nemohlo nestat. Na to, co se nemohlo nestat. Ne, že jako se to nemělo stát. Prostě se to nemohlo nestat, někomu umře dítě, jo? Jsme svědky tragédie, zažijeme něco strašného. Stalo se to. My říkáme, jak se to mohlo stát, proč se to stalo, nemělo se to stát. Pak nás to přejde.
a vracíme se k faktům. To se nemohlo nestat. A ta profesorka Hogenová říká, a zkusme tuto fatalitu brát jako odpověď na otázku, kterou se bojíme si položit. To je jediné, co mě napadá k tomu, co vy říkáte. To, co se děje, je odpověď na otázku, kterou se bojíme si položit. Ve skutečnosti hledáme zatím ty odpovědi někde na povrchu. Hledáme je v naší rozumové sféře. Hledáme je v nějaké logice. Taky si říkáme do prdele, proč to vymýšlejí takovýhle kraviny prostě, jo. Kolikrát jsme to už zažili, jo. Možná si to vzpomenete. Já třeba jako v tomhle tom jsem poměrně důsledný a přišel jsem k volbám jednou, když se mohl jsem volit Občanský fórum, jo. Občanský fórum, když se vracím k tomu příkladu, všichni jsme byli nadšený, existovalo Občanský fórum, všichni byli v té euforii, jo, v tom euforum. Budeme spolupracovat prostě, budeme se přátelit, budeme otevřený, jo, budeme si vyměňovat vlastně jako svoje zkušenosti. Občanský fórum vyhrálo na celý čáře. Ale kdo tenkrát věděl, že vlastně volíme indiánskou filozofii? Já jsem to třeba nevěděl, jo. Mně to jenom bylo ohromně sympatický, jakože budeme jako, sice nejsme všichni, nemáme stejné myšlení, nemáme stejné názory, ale můžeme si sebe navzájem stejně vážit. Když říkáš něco, s čím nesouhlasím, tak já nebudu jako říkat, že seš pitomej. Budu uvažovat o tom, proč ty to vidíš takhle. A budu uvažovat o tom, jak toto spojit do našeho společného prostoru. No jo, jenže jestli si to někdo vzpomene, tak už během půl roku už se to vyhrotilo na dva nesmířitelné tábory. Idealisti, realisti, jo. A politický snílek, utopista, fantasta, prostě, jo. Já mám tady čísla, já vám to řeknu, jak to je. Jak rychle se to vytrácelo. Jak rychle se to vlastně vytrácelo, jo. A mám dojem, že už tenkrát jsme nebyli dostatečně poučeni z historie. To, co se děje dneska, je zase odpovědí na otázky, které si bojíme položit. Jo. Jako já občas říkám, je to velmi nepříjemný, jo, a naštěstí to třeba většina lidí asi nebude brát vážně, ale říkám, pokud chceme skutečně se zamýšlet nad tím, proč se dějou ty věci, které se dneska dějou, tak se zeptejme, proč jsme před 15 000 lety opustili svobodný život. Na to není jednoznačná ani jednoduchá odpověď. Ale je to opravdu, jsme vyměnili jako svobodu a divokost za závislost a naprogramovanost a zotročení. Přečtěte si Platóna. Když přečtete ústavu, tak zjistíte, že v době, kdy v Řecku se zaváděla takzvaná demokracie, tak už ten Platón, samozřejmě, on to, jako kdyby to mluvil Sokrates, ale píše to samozřejmě Platón, to jsou věci, které mu vkládá do úst Platón, říká demokracie. Uvidíte, co to je. Když někdo bude svědomitý, začneme ho považovat za pedantického, otravného elementa. Někdo, kdo bude poživačnej, bude mluvit o užívání života. Někdo, kdo chce všechny ovládat, bude mluvit o jednotné vizi. Budou se věci přejmenovávat. Nebude se jim už říkat tak, jak se jim říkalo. Bude se jim říkat jinak. Říká vám někdo v 5. století před Kristem. Proto potřebujeme se dívat do historie, abychom se dostali k tomu kořeni. Samozřejmě je nesmysl vracet se o 15 000 let zpátky. To je úplná blbost, jo? Když někdo chce napadnout tuhle myšlenku, tak řekne, vraťme se na stromy. No, vám by to, jako pokus by to bylo zajímavý. Jak dlouho bychom to vydrželi. Ale o to vůbec nejde. Nejde o to, jako já si třeba, když o tom mluvím s lidma a dostáváme se až na tu dřeň, tak se většinou dostaneme na úroveň, která už je daleko jednodušší, kdyby se dalo mluvit o
nenasytnosti. Mluvme teda o nenasytnosti. Všimněme si nenasytnosti. Ptejme se, jestli všechno, co užíváme ve svém životě, opravdu potřebujeme. Pokud chceme něco měnit, ptejme se, jestli skutečně potřebujeme všechno to, co jako užíváme. Jo, já nechci tady uvádět jako nás jako příklad, nebo to se omlouvám dopředu za to, co řeknu, ale my, když jsme třeba začali hrát 4 dohody, tak se nám stalo, že jsme začali jezdit jako po republice a najednou my jsme byli zvyklí, třeba já nevím, mít nějaký honorář za to představení 6-7 tisíc a teď přijedeme někam do Zlína, tam přijde 600 lidí prostě a najednou tam leží prostě 300 tisíc jako na stole. A my jsme si přesně položili tuhle otázku, co s tím budeme dělat? Tak jako takový ten blbec ve mně, že jo. No co, tak to je 300, no tak je nás 5, tak rozdělíme na 5. No. Pak přišel ten soudnější člověk a řekl, počkej, to je přece ale blbost, ne? Přece nebudeš najednou si brát jako 10x víc než předtím? Jako proč? Jako, tak jsme to začali jako zvažovat, mluvili jsme o tom. Shodli jsme se na tom, že my nejsme ani autoři té věci, my jsme začali spíš propagovat právě, když to zjednoduším, to indiánství vlastně. Jo? A co dělá, co je charakteristický pro indiána? On si vezme tolik, kolik potřebuje, ale nebude si brát víc, ale ani míň. To musí vědět on a jeho svědomí, jestli si bere tolik, kolik potřebuje. A tak jsme se shodli na tom, že si stanovíme, jako řekněme, nějakou částku, která pro nás je v pořádku, zdá se nám jako počestná, no a najednou bylo třeba, já nevím, 200 tisíc. A co teda uděláme s tím? No tak řekli jsme, hele, pořadatel si určitě něco vezme, teď zbyde 150, tak my máme nějaký organizace, které jsou nám sympatický, třeba Anaon, jo, který je taková organizace, která pomáhá lidem, kteří se dostanou najednou do blbý životní situace. Jo. Představte si, že v téhle zemi je úplně normálně běžný, že prostě se někdo zabije v autě, po něm zůstane vdova, malý dítě a teď jako stát se zachová tak, že se k té vdově, jo, tak ať si jde za psychologem, bude mít trauma, že jí umřel manžel samozřejmě, to je, ale to nebudeme řešit my jako právní systém. Že jo? My řešíme to, aby tato maminka náhodou třeba jako neokradla to svý dítě. Protože je pravda, že v jednom z 10 000 případů se to stane. A proto uděláme peklo ze života všem 9998 matkám, který se dostanou do této situace. Takže ta matka nejenom, že řeší, že najednou nepoplatí hypotéku, auto není její, protože půlka majetku je zabavená státem, je na to daný prostě nějaký jako protektor, ona s ním se musí bavit o tom, jestli prodá auto, jestli koupí tady to, jestli vyzvedne ty peníze. Jo? Tohle všechno musí řešit, samozřejmě hned. Víte, jak to chodí na úřadech, jako tam přijdete, za 5 minut je to hotový. Jo? Teď do té doby, a jistě potom jsou ty, kterým vy třeba dlužíte, že jo, tak jim řeknete, víte, teď je taková blbá situace, to víte, my počkáme. Jo. Jak potřebujete, třeba 2-3 roky, klidně, v pohodě, jako, nebudem tam dávat žádný penále. Jistě víte, jak to je. Takže třeba ten Anon pomáhá těm lidem, kteří se dostanou do téhle situace. Jo. Vezme ty peníze a tý paní je dá rovnou hned. Jo, jako, takže jsme si řekli, tak budeme tohleto podporovat, jo? Protože jako když člověk, když se vám něčeho nedostává, tak to prostě udělejte, dejte to. Jo? A, nebo je tam hospic dobrý, jo? Nebo někdo, kdo se dobře stará o handicapovaný lidi, tak prostě v tom regionu, kde hrajeme, se vezmou ty peníze společně s tím pořadatelem a dáme mu je. A od té doby se nám to hraje daleko líp. Nemusíme řešit tyhle problémy. Jo? Dokonce jsem pamatuju, že pro mě byl nejsilnější moment, když jsme v Karlových Varech nějakému slepýmu cikánovi dávali nějaký peníze, on se tam rozplakal a řekl, to je poprvé v mém životě, kdy umělec se se mnou dělí o svůj honorář. To jsem nikdy nezažil. A já si prostě myslím, že když chce člověk něco dělat a vzdorovat tady tomu, ať začne u sebe. Ať začne prostě u sebe. Jo? A pak věřte tomu, že s tím budete mít, protože samozřejmě když už jsem se tady o tom rozhovořil, doufám, že mi to chlapci nebudou mít za zlý, pak samozřejmě narazíte na úplně jinou situaci, že jo? Kdy najednou někdo zjistí, že jsou to nějaký blbci, který se dělají o ten honorář. A první,
sorta těch lidí, kteří jako se na tom chtějí přiživit, jsou třeba, přijde dopis a tam je, žádáme vás o podporu naší školky, která blablabla, prosím, jo. To je jedna fáze. Ještě zajímavější fáze, kdy se objeví pořadatel, který, když mu řekneme, hele, napočítej si, udělej rozpočet, tak on řekne, hele, pro mě teda 200 tisíc, protože jo, já hodně jezdím autem. Jsou drahý papíry, taky razítka máme teď nový. Prostě neříkám, že je tím problém vyřešený. Objevuje se úplně jiný problém, prostě taky zajímavý. Ale k té vaší otázce, zase znovu to chci říct, jestliže, a možná, že nejpřesnější ještě odpověď, nedávno jsem se s tím někde setkal a tak strašně se mi to líbilo. Ten člověk mluvil o dobru a zlu a řekl, to je právě největší problém našeho světa, že my furt to dobro a zlo hledáme jako někde venku. Ale hranice mezi dobrem a zlem vede v našich srdcích. Tam ona vede. A teď se vracím k té Hoganové. To, co se děje, je odpovědí na otázku, kterou se bojíme si položit. Jsem schopen v tomto smyslu být jako jazyčkem na těžišti těch vah? Dokážu to sám v sobě zůstat v tom těžišti, v tom středu, jít tím, tou optimální cestou, spojit v sobě ty protiklady? Jestliže ano, tak si tu otázku už nemusím klást. Pak už to pro mě vlastně není relevantní. Můžu počkat, až to ostatním třeba dojde, anebo ne. Na Titaniku nevím, komu to došlo. Tak. Takhle my to budeme taky dělat. Budeme hrát až do konce. Je to trochu srozumitelný. Já vím, že, jak říkám, ta vaše otázka je podle mě daleko zajímavější než ta moje odpověď. Jo. Je mnohem inspirativnější. Každý by se měl ptát, proč se to vlastně děje a čím se na tom podílí. Dobrý večer. Já mám úplně jiný druh otázky. Mě velmi zajímá, proč jste si dal úplně jiné jméno a co to jméno znamená? Na osobní dotazy neodpovídám. Ale proč ne? Můžeme to odlehčit. Já jsem si to jméno nedal. Mám na něj jako dvě odpovědi. Jednu používám pro redaktory třeba rozhlasu nebo novin. A to je smyšlený příběh o tom, že jednou jedna dívka, která skutečně se cítila jako velmi na vrcholu blaha a chtěla mi to nějak říct, tak mi chtěla říct Perla seš. Ale jak byla na tom vrcholu blaha, tak se přeřekla. To je krátká... To je krátká smyšlenost. Ale jinak vlastně jako ta odpověď není ani zdaleka. Tahle, myslím, že je jako zajímavější ta mystifikace, co se vám teď řekl. Protože jinak se to stalo tím, že já jsem potkal jednu kamarádku, kterou jsem znal jenom z doslechu. A říkal jsem jí, hele, já už asi 2 roky o tobě slyším a pro mě ty už jsi vlastně součást rodiny a proto já ti budu říkat teto. My jsme vždycky kamarádům, rodinným říkali teto nebo strejdo, tak já ti budu říkat teto. A ona, a jak mám říkat já tobě? A já jsem říkal, to je jedno, říkej mi třeba Pierre. A ona řekla, Pierre Lachaise. A já jsem nevěděl, že v Paříži je hřbitov Pierre Lachaise. To jsem se dozvěděl asi o 10 let později. Já jediný, co jsem na to řekl, a budu to psát česky, aby si někdo nemyslel, že si hraju na nějakého Francouze, a pak mi to z nějakého důvodu prostě zůstalo. Dokonce jsem měl v období, kdy jsem svoje přátele prosil, ať mi tak neříkají. Marně. Tak jsem to přijal. Protože prostě někdy jste víc to, jak vás lidi vidějí, než to, co jste. Než to, co si myslíte, že jste. No, říkám, ta odpověď taky byla ta otázka zajímavější. Měl jsem to nechat radši bez odpovědi.
Tak ještě nějakou jednu poslední. Já bych teda navázala na to dnešní téma. Mě by teda zajímalo, jestli existují teda nefalešní a praví proroci a k čemu teda vlastně jako jsou. No, vy jste nenavázala na naše dnešní téma, protože my jsme mluvili o těch falešných. My jsme vůbec o těch skutečných nehovořili, ale myslím, že nejlepší odpověď má na to Jiří Suchý ve svém výkřiku: nekamenujte proroky, kamenujte pro něco jiného. Ale jinak prorok je samozřejmě je tradičně braný jako dar, který Bůh posílá lidem. Obvykle tento dar bývá ostře odmítnut, protože právě říká věci, které nechceme slyšet a nechceme je vidět. Já jsem dokonce přesvědčený, že i ten Ježíš musel těm lidem tak líst na nervy, že fakt se ho zbavili prostě. A pak třeba, když uplynul nějaký čas, tak někdo řekl, aspoň pamatujete, jak to říkal tady to, jako? To vlastně sedí, jako. Protože už tam nebyl, už jim neles na ty nervy. Jo. Vím, že jeden ze velmi zajímavých proroků, Geronimo, když se ptal nějaký generál, jestli fakt je dobrý ho zabít, a ptal se znalce apočského života, Toma Horna, tak Tom Horn řekl, no, Apači na jednu stranu by byli ohromně, by se jim ulevilo a byli by rádi, kdyby Geronimo byl mrtvej. On jim totiž připomíná všechno, v čem selhávají. Na druhou stranu by nebyli rádi ani trochu, protože je to jejich Geronimo. To si myslím, že je přesně to, co jakoby splňuje ten prorok. Jo? On je nositelem tak silný energie, že se svým způsobem zdá neskousnutelná, nestravitelná a přesto mocně inspiruje. Přesto nutí k tomu zamyšlení a nutí k tomu sebezpitu a nutí k tomu, aby se člověk ponořil skutečně do své duše a do svého ducha. Ne? Jo, ono to na jednu stranu vypadá, jako kdyby jako nabízel odpovědi, ale ve skutečnosti toto je jeho smyslem. Toto je smyslem toho proroka. Jo? Protože prorok, pokud jako má nějaký problémy, tak spíše v tradiční židovský jaksi filozofii nebo v té židovské duchovnosti se vlastně prorok spíš jako dohaduje s tím Bohem. Jo? Pro mě jako prorok začíná být prorokem ve chvíli, kdy přichází za tím Bohem a jemu klade ty otázky. Jo? Proto se stává tím prostředníkem v jistém smyslu. Jo? Ale jak říkám, o tom jsme dneska právě nemluvili. Ale děkuju. To bylo užitečné. Jinak my teda končíme. Kdyby někdo, který si koupil knihu, chtěl ji podepsat, já mu ji rád podepíšu. Peníze jsou tady, jak říká vždycky Milan, až budou vypnuté kamery, klidně, kdo chce, si myslí, že mu to zlepší život, ať si je vezme. Budeme samozřejmě rádi, když nám poskytne informaci o tom, že mu to fakt změnilo život, k lepšímu, a třeba i jak. Jo? Jinak jsou tady ceny, které nám připadají jako fair vůči jako něčemu, co by se dalo považovat za jako partnerský dialog. A to je asi všechno. Mrzí mě, že jsem skončil v podstatě jako obchodní cestující. Přitom jsem četl, že v Hulíně je podobný obchod zakázáno, ale sešli jsme se tady v tom velkém domě. Jinak všem přeju, aby, když už jsme se toho tady dotkli, aby sami v sobě uměli rozpoznat, kde jsme jako sváděni k tomu jednoduchému a snadnému řešení. Jo? Na závěr řeknu to, co se mi vždycky líbí, co říká vlastně Jaroslav. Často se nám teď děje, že lidi třeba na konci představení fakt jako stojí. Jo? A teda jednou se stalo, že Jarda jim říkal, nemuseli jste vstávat, a oni říkali, my jdeme domů. Ale jindy to vypadá, že fakt jako stojí a on jim vždycky říká něco, co si myslím, že je přesně určitým klíčem. Jo?
Říká, jako kdybychom cítili touhu po povstání, ano, ale měli bychom vědět, že touha po povstání je touha, která se právě cyklicky vrací. Když jako síla toho jednotlivce zase znovu narůstá. A zatím vždycky, protože jsme nepoučitelní, byla tato síla zneužitá pro nějaký typ konfrontace a boje. A možná by stálo za to uvědomit si, že skutečně se teďka ta síla znovu vrací a ona vlastně neslouží k tomu, abychom proti někomu nebo proti něčemu bojovali. Protože tím nutně musí dojít jenom ke konfrontaci, ve které všichni ztratíme zbytečně síly a vrátí nás to zpátky. Ta síla je určená k tomu, abychom povstali ze svého vnitřního robota. Říká se tomu z mrtvých vstání. Jo? Vstaneme z té mrtvoly, která už trochu smrdí. A když s ní vstaneme a opustíme ji, tak jsme tu sílu využili. K tomu, k čemu má být využita. K vlastnímu jaksi proměnění, k vlastní proměně, k vlastní transcendenci, jo? K vlastní jaksi proměně v jinýho, a lépe řečeno jako trochu lepšího nebo vědomějšího člověka, ne, musí být lepší, ale může být vědomější. Tak velmi každému přeju, aby, když už si neodnese nic jiného, tak toto, aby jaksi v sobě mohl nést jako něco, co ho může vést k rozjímání nad svým životem a nad naším společným životem. A třeba příště už nebudeme muset mluvit o falešných prorocích. Přihlášky, prosím vás, tam u mě vzadu. Naschledanou.